Já vám přeji krásné odpoledne u dnešního vysílání, které je na téma, co dělat v krizové době, když si zkrátka chceme nějakým způsobem udržet takovou tu psychickou pohodu a chceme se posunout dál. Ta doba, která teď je, pro mnohé z vás není jednoduchá. Pro mnohé z vás je komplikovaná, je hluboce transformační a zkrátka nás má donutit k nějaké změně. Můžeme na ní koukat tak, že je neprospěšná, že nám komplikuje život, že je složitá, můžeme se utápět v negativních emocích, můžeme je tak prožívat, můžeme padat do depresí, do úzkostí, anebo ne. A nebo si můžeme říct, že uděláme něco úplně jiného a vydáme se po jiné cestě, která je z mého pohledu extrémně přínosná pro váš život. Takže jak na to? Já nevím, jestli jste někdy slyšeli takovou tezi o sebenaplňujícím proroctví. Sebenaplňující proroctví je velmi vážná věc, která funguje. Není to nic mystického, není to nic ezoterického, je to zkrátka o tom, že to, čemu neochvějně věříme, to, o čem se přesvědčíme a to, co opanuje tu naší mysl a to naše podvědomí, to se pak v našem životě děje. Je to přesně taková ta modelová situace je, že když si řekneme, že něco pokazíme a myslíme na to a zveličujeme to v naší hlavě a v našem podvědomí, tak to většinou pokazíme. Když se přesvědčíme o tom, že něco nedokážeme, tak to nedokážeme. A funguje to i naopak, že když do něčeho jdeme s takovou tou inspirací, s takovou tou energií, s takovou tou touhou a víme, že nějakým způsobem to opravdu chceme a že to nevzdáme, tak to dokážeme. Takže sebenaplňující proroctví není žádný výkřik nějakého ezoterického světa, ale je to o tom, co si zkrátka zasadíme do naší mysli, co si zasadíme skrze naší mysl do našeho podvědomí, do našich emocí a pocitů, to potom se odrazí v našem konání a v našem životě. Víte, v té dnešní době je velmi těžký se ukotvit, je těžký se něčeho chytit, protože ono i běžně se všechno neustále mění a teď aktuálně se všechno mění velmi rychle a my, kteří jsme nebyli zvyklí nějakým způsobem z té naší stereotypní bubliny vycházet ven, máme problém. Máme problém s tím přijímat ty změny, máme pocit, že se všechno bortí a jediná naše otázka spěje k tomu, je, kdy to zase bude tak, jak to bylo. Z mého pohledu nikdy. Nikdy už se to nevrátí a nebude to, jako to bylo. A myslím si, že to je dobře, že jsme byli natlačeni do určité nucené transformace a do toho pohroužení se do sebe, do toho najít si čas na to, ptát se sebe, co chceme, kdo jsme, kam směřujeme, jak to uděláme a tak dále, lalala. A víte, ve chvíli, kdy nějakým způsobem jste v takovýhle fázi, tak buď se můžete zhroutit a říct si, tyjo, takže já jsem tady 10 let něco budovala, já jsem tady 10 let něco dělala, já jsem se tady snažila a najednou je to pryč. Najednou kvůli vnějším vlivům se to všechno zbortilo. Najednou zjišťuju, že vztah, ve kterém jsem byla, nefunguje. Tyjo, jak je to možný? My jsme teď spolu třeba zavřeni doma a ono to prostě nefunguje. My nemáme o čem mluvit, my se pořád hádáme a vyplouvají na povrch další a další děsi. A my všichni, nebo většina lidí, řekne, za to může koronavirus. Za to může tahle komplikovaná doba. Ne. Víte, to jádro toho problému je úplně někde jinde. Jediná ta příčina, která za to může, je v tom, že my jsme se odpojili sami od sebe. My jsme se naučili posuzovat sami sebe podle vnějších atributů, podle toho, jak nás někdo hodnotí, jak nás někdo pomlouvá, jak nás někdo vidí, nevidí a tak dále. A úplně jsme zapomněli na to ptát se sami sebe, za co nebo proč tady jsme, za co stojíme, jak se vidíme, co se nám na nás líbí, co se nám na nás nelíbí a tak dále. A to je to, co já považuji na téhle době, která právě teď je složitá a je komplikovaná a je určitě obtížná, geniální.
že máme možnost tomu říct ano a máme možnost konečně začít dělat něco trochu jinak. Víte, jsou takové tři věci, které vidím jako velmi důležité. Ta první věc je, že musíme vědět, co chceme. Hodně lidí neví, co chce. Vždycky se ptám klientů, co vlastně chcete. A polovina lidí sedí a přemýšlí a mlčí a neví. A nebo vědí, co chtějí. Přece to, co měli a to, co teď nemají. Ale když potom jdeme hlouběji a hledáme klíč k tomu jejich problému, tak zjistíme, že vlastně chtějí úplně něco jiného. Takže první otázku, kterou bych si položila v krizové době, je, co opravdu chci. Druhá věc, která je nutná udělat, je najít tu cestu. Víte, my velmi často posloucháme naše myšlenky, náš mozek, ale naše podvědomí pracuje, když spíme, nebo když meditujeme, nebo když relaxujeme. Jinak ten mozek nechce to podvědomí za žádnou cenu pustit ke slovu, takže nás zahlcuje informačním marastem ze všech stran, se to na nás valí. Znáte to všichni, zprávy z televize, dialogy. A my jsme toho plní. A my se musíme zastavit a začít poslouchat naši intuici. Musíte se zase propojit s tím vnitřním dítětem, který tam uvnitř je a který se velmi vehementně dovolává po vaší pozornosti. Pokud budete ochotně mu naslouchat, odpoví vám na všechny otázky. Víte, znáte takovej ten pocit, když se probudíte a uprostřed noci nebo nad ránem a najednou máte skvělý nápad, něco vás napadne. To vždycky pramení z toho podvědomí. Je to vlastně složka, kde jsou ty emoce, naše touhy, naše sny, něco, co nás tlačí dopředu. A my si řekneme, wow, to je super nápad, jo, tak hned zítra se do toho pustím. Nebo je, jak jsem na to mohla zapomenout, když to je to, co chci, to je to, co mě baví. No a pak se vlastně stane to, že jdete ještě spát, pokud to je uprostřed noci, anebo třeba ještě usnete, anebo prostě se nasnídáte a najednou váš mozek se dostane ke slovu a vymyslí desítky, stovky pochybností, proč ten nápad stojí za prd. A víte proč? Ne proto, že by stál za prd, ale proto, že díky němu byste za A museli vylíst z té svojí zapšklý komfortní bubliny, museli byste začít dělat věci jinak, což pro ten mozek znamená vytvářet nový synapse a snažit se uvažovat jiným pružným způsobem. Znamená to pro vás, že se začnou čistit vztahy ve vašem okolí, že se začnou bortit věci, na které jste byli zvyklí a ten mozek říká ne, ne, to je zátěž, jenom to ne, jenom zůstaň tam, kde jsi, a nevydávej se na tu cestu. A vy, pokud v tuhle chvíli poslechnete ten mozek a tu vaši mysl a nebudete následovat svoji intuici, nebudete následovat svoji duši, tak se opět zavřete v tom skleněném akváriu, kterému bych dala název nenaplněný přežívání nebo nenaplněné žití. Třetí věc, která je hodně důležitá, je udržet si tu vaši vizi. Tento bod navazuje na ten předchozí a je to o tom, že ta vaše vize se musí stát utkvělou představou. Musí se stát vaší životní misí, která předurčuje každý váš další den. Musí to být o tom, že vy vstanete, myslíte na to a jdete za tím. Jo, není nic mezi tím, prostě vy vidíte váš sen, k němu nevede žádná zkratka, protože zkratky vedou jenom k nehodnotným věcem. A vy nebudete koukat dopředu za ten obzor na tu klikatící se složitou cestu, která vás akorát odradí. To je jako kdybyste stáli na začátku túry a viděli jste za všechny vrcholy a říkali si, ježišmarja, 25 kilometrů, kašlu na to. Ne. Vy se budete dívat pod svoje nohy a krok za krokem budete k tomu snu mířit. To znamená, prosím vás, najděte svůj záměr, ať je jakákoliv doba. Jaký je váš sen? Jaký je vaše přání? Co chcete? Napište si to. Vymyslete cestu, která k tomu vede. Rozkouskujte ji na malý krůčky a slibte si, že každý den
ať ten den je pro vás jakýkoliv, uděláte alespoň jeden. Pokud tohle dokážete, tak v tom dlouhodobém kontextu k tomu snu dorazíte. Protože je to úplně stejný jako rozdíl mezi tím, když každý den budete plavat 50 bazénů a vydržíte to týden a pak se na to vykašlete. A nebo když budete plavat jeden bazén každý den 2 roky. Co myslíte, že je pro vaše tělo lepší? Odpověď už je na vás. Ale já vám doporučuji opravdu, nevzdávejte se svých snů. Otevřete se tomu hlasu, který máte všichni uvnitř a vydejte se na cestu. A pokud vás teď napadají myšlenky, které se vážou k hojnosti, k tomu, že vám třeba chybí prostředky na něco, k tomu, že máte pocit, že se vaše situace nikdy nemůže zlepšit, tak i na to mám odpověď a klíč, který najdete v mém webináři, který pro vás připravuju, je zdarma a budete se do něj moci registrovat už následující dny tady na stránce Detoxikuj život. Budu se na vás těšit a pevně věřím, že mi napíšete do komentářů, jaký sen si chcete splnit vy. A také budu doufat v to, že třeba za půl roku si tenhle příspěvek, tohle video najdete a že po ten komentář napíšete, jak už jste daleko. Mějte se krásně.